Yeah. Věřím, že naše životy doprovázejí čísla. Je to hardkorová matematika, kterou hrajem. Zkus počítat se mnou, brácho. 40 dní a 40 nocí. Držím sexuální půst jako Josh Harnett. Mám balíček 32 karet, který mi pomůžou získat lehký výdělek MC spálit planty. Zatímco já pálím slova do všech 18 jamek. Mám 20 let, rýmuju beze strachu jako dává na snowboardu Pepa Samek. Mám operační paměť 10 giga, aby nedošlo k tomu, že bych se zasek. Mám 48 hodin na přežití, stejně jako Eddie Murphy a jeho parťák Nick Nolte. Dekl připomíná Harryho Pottera, brýlík pořád si otvírá hubu a přitom pro něj máma jezdí autem před základní školou. Pro mě je srabárna vzít 4 takty ze super robota mýho táty a podladit je do C-molu. Jsem rychlejší než 2 litr 16 ventilů a k tomu přidej twin turbo kit. Zabiju 1000 MCs, podepíšu se jim na hrob jako Karate Kid, jo a bude klid. Je tolik čísel na světě, můj personální matrix, životní vzpomínky a zkušenosti, co do sebe zapadají jako kostičky Tetris. Udávám tvary hip-hopu stejně jako modelingu Caprice. Je tolik čísel na světě, můj personální matrix, životní vzpomínky a zkušenosti, co do sebe zapadají jako kostičky Tetris. Udávám tvary hip-hopu stejně jako modelingu Caprice. Jako Jules Verne jsem 20 000 mil pod mořem, zkoumám hlubiny sebe sama, abych byl pochopen. Já píši svoje reportáž ne na opráce, ale uvězněný na kříži. Za 7 dní jsem utvořil rýmy, které obsahují multirýmování, metafory a pointy. Jsem jako Nicolas Cage, co za 60 sekund ukradne plesnivýho Forda tvojí maminky. Pronásleduje mě mnohem víc tajemstvích než oblast 511993. Z nich České republiky rapeři proti bolesti hekticky nakupujou po stovkách válení z anestetiky. 9x10 měli jít MCs do politiky. Tvoří si moc velký ego, svalnatou hubou za pomocí trénování kalanetiky. Jako Josef Škvorecký máme vlastní nakladatelství 68 Publishers paranormálního umění, co bylo v exilu vytvořený. Je tolik čísel na světě, můj personální matrix, životní vzpomínky a zkušenosti, co do sebe zapadají jako kostičky Tetris. Udávám tvary hip-hopu stejně jako modelingu Caprice. Je tolik čísel na světě, můj personální matrix, životní vzpomínky a zkušenosti, co do sebe zapadají jako kostičky Tetris. Udávám tvary hip-hopu stejně jako modelingu Caprice. Erich Maria Remarque styl, až na to, že mám víc než 3 kamarády. Začínám disit na východě, takže na západní frontě klid. Vytvářím umělý virus, po kterým zhyne všechna populace, jako ve filmu 12 opic. Druhý novodobý národní obrození pro naši republiku a média, já jsem příliš kontroverzní. Jako Umberto Eco, můj jedinečný styl je postmoderní. Odcházím na 7 let do Tibetu, schovávám se u mnichů, protože jsem před 15 dny unesl trojskou Helenu. Pod polštářem schovávám mačetu pro případ, že by přišel sám Menelaus. Píšu o svým 5letým vztahu jako Ovidius. Holky jsou Penelope a já jsem Odysseus. Tak až vyprodukuješ takhle tvrdý album, stejně jako Gypsy, začnu ti říkat Amadeus. Je tolik čísel na světě, můj personální matrix, životní vzpomínky a zkušenosti, co do sebe zapadají jako kostičky Tetris. Udávám tvary hip-hopu stejně jako modelingu Caprice. Je tolik čísel na světě, můj personální matrix, životní vzpomínky a zkušenosti, co do sebe zapadají jako kostičky Tetris. Udávám tvary hip-hopu stejně jako modelingu Caprice. Je tolik čísel na světě, můj personální matrix, životní vzpomínky a zkušenosti, co do sebe zapadají jako kostičky Tetris. Udávám tvary hip-hopu stejně jako modelingu Caprice. Je tolik čísel na světě, můj personální matrix, životní vzpomínky a zkušenosti, co do sebe zapadají jako kostičky Tetris. Udávám tvary hip-hopu stejně jako modelingu Caprice. Vidíš skrytý letopočty, skrytý v textu?